Tak už lidi, já vás vítám na kanále Skimmy. A jsem tu dalšího dílu z mé série Far Cry Editor Map. A v tady jsem díle, jak jsem v minulém díle, kde jsme hráli toho Deer Huntera, nebo ne, prostě lovce jelenů, že Deer je jelen, nebo srne a tak dále, tak jsem vám sliboval, že bude taková Tower Defense. A já už bych to víc nezdržoval a šel bych to hned postavit. Takže si sem najedu na schody a doplňky budov. Tady bych si vzal tadyctu a posledně bych to nějak se skládal. Doufám, že víte, jak vypadají Tower Defense hry. Jestli ne, tak to za okamžik zjistíte. Jen co tady dostanu tady tu část. Že Tower Defense hry jsou vlastně jenom pro ty, co nevědějí, stejně ani nevím, jako kolik lidí se na ně dívá, ale OK. A takže to je, že prostě chodí nějaký ty vojáci nepřátelský v nějakým území a nesmí se dostat do nějakého bodu, jinak prohrajete. Často jsou to hry, že prostě si někam stavíte kulomety a tak dále. A tady to bude taková Tower Defense z prvního pohledu. Jako myslím, z prvního pohledu jako hráče. Víte, jak to myslím? Prostě tak, jak se hraje Far Cry. Myslím, z prvního pohledu, jako byla nějaká nová série. Tady vlastně po tady s tomu budeme chodit my. Po tady z těch. A já bych tady teďkom bych si vzal zdi. A nějak, aby se, no jsem zrovna nechtěl, sem, musíme to nějak zastavit, aby se takhle dovnitř za to nedostali. To by bylo špatný, kdyby sami ty nepřátelé dostali. Jo, a když tak já všechny ty mapy, které jako sestavím a potom hraju, tak já všechny hraju s nesmrtelností, protože já to nějak mám takový problém, že já se nedokážu pořádně soustředit, když komentuju a u toho hraju. Takže já jsem vlastně nesmrtelný, že někdy se prostě zastavím, něco potřebuji říct a u některých věcí, když něco chci říct, tak mi prostě nejde mluvit. Všechny co tady kom pláca. No, protože se takhle zastavuju o konec hotovo. Takže teď tady takhle zevnitř obstavíme. Já bych ji udělal jako tu mapu docela dlouhou. By to byla pořádná sranda. A vlastně tady v těch modifikátorech, jak jsem, myslím, že já teď nevím, já jsem první pohled, jsem, no, první díl jsem se stříhával, protože on byl moc dlouhý. Měl 19 minut, já mám ten limit na 15. Takže já jsem tam právě i říkal, jako co různý věci znamenají, některé věci jsem se vystřihnul z toho. Takže teď jenom v těch modifikátorech, že, nevím, jestli jsem to říkal, ale tak to, když tak to zopakuju, nic se nestane, tak tam se vlastně dá nastavit různé věci té hry. Třeba co se vám objeví v inventáři, takže jako pušky, zbraně a tak dále. Trošku. Něco v krku. Trošku se mi mění hlas. Tak tam se dají nastavit ty různé věci. Jako třeba, že když spustí poplach, tak je konec hry. A to právě tady to takhle bude udělaný. Takže tak, takhle zatím ta mapa vypadá. Tady bude vlastně místo jejich zrodu. A to jsem tady udělal úplně pitomně, se zajedu takhle sem. A tady vymažu tady z toho první, protože my budeme moc až tady odsaď. Že aby jsme tady nestáli, že by se nám mohli jenom sát a pořád střílet tam a konec, no, tam házet granáty. Že to by bylo takový podvádění. Já ještě zničím tady to. Se omlouvám za to, k
kašlání, jo, ale něco v krku asi. Takže tak. Takže já tady ještě přistavím tohle. To jsem nechtěl zrovna, ale dobrý, takhle to může být, to nevadí. Oni vlastně půjdou takhle odsaď, oni jakož tady budou mít ten poplach někde. Tady udělám takovou klasickou šikmou zatáčku, protože předtím tady byly všude jenom takhle ty klasické kliky háky. Já bych tam do za začátku dělal normální vojáky, ale aby se to pořád potom dělal hůř, hůř a hůř. To bylo těžší. Možná, že bych mohl dát, že se budou rodit i třeba tady takhle. A to by byly takový ty pomalý, ale silný docela, to vydrží hodně. Nebojte se, jestli si myslíte, že my budeme moc chodit až sem jenom, tak to ne. To já tam jenom potom ještě budu se dostavět. Já teď dělám tu cestu pro ně. A já bych... Dobrý, tady neprojdou. Já bych tady už nechal udělat, že tady bude ten poplach. Nebo ne, to ještě trošku protáhnu. Ono tady bude těžký to, že tam ty klasický ty vojáci, ty jenom obyčejní se samopalem, tak oni utíkají rychle, když mají poplachu. Že to je takový ten jeden problém, který tady bude. A to ten, že oni budou zdrhat. Takže proto se to musí udělat trošku delší. Tady takhle udělám záplatu. Tak, teď už nikam nezdrhnou. A tady, protože tady je víc místa, tak já bych se měl takovou jednu věc. Možná, že vás to už napadne, když tady dám 6 výbušný rekvizity. Takže já tady udělám takhle prostě výbušný barel, že když se do toho střelí, tak ono to... Když se do toho střelí jedna kulka normální puškou, tak on tam začne se dělat jakoby takhle prouh. Hořící. A pak to bude hořet. Já se dám takhle ještě na pomoc takhle sem. Počkej, já jsem to nemůžu dát, protože by zničil ten poplach. Mě mohlo taky napadnout. A tady takhle jeden. A potom bych dal takhle sem jednu takovou malinkatou. Který si prostě jen tak nikdo nevšimne, ale dokáže udělat taky docela velký ty potíže. To bude tady. Tak, takhle vidíte, že tady oni budou teď chodit. Oni tady vlastně půjdou a teď, aby se dostali k tomu poplachu, k tomu se i takhle obejít. A pak ještě sem. A já teda rovnou tady teďkon, vlastně teď uvidíte tady změnu. Tady ještě Outpost alarm, a to je prostě normální alarm, který musí tam přijít a ťuknout. Ten bude tady. Tak, já bych tady teďko, bych sem ještě...
Bych jsem, ano, správně. Já dobrá Čecha. Hej, zkusím tady teďkon seklo. Chtěl tady ještě jenom dodělat místo, kde budeme chodit my. A tady, protože vlastně nebudeme moc střílet třeba sem, tak tady potom udělám most, na kterém budeme moc stát a střílet. Tak. Tady to by tak mohlo být. Já jsem tady jako, vlastně na tady tom kanálu vidíte jen krávoviny z těch hry, nebo ty vedlejší věci. Jako třeba tady ve Far Cry editor map, protože vlastně to mě napadlo tím, že prostě jsem, když jsem hledal třeba cheaty v Assassin's Creed a tak dále, tak tam se to v češtině moc nenašel. A potom, když jsem třeba začínal dělat s tím editorem map, ještě jsem nebyl tak jako dobrý v tom, tak jsem se snažil prostě někde najít něco, co by mi s tím mohlo pomoct. Ale nenašel jsem v češtině. Šel jsem jenom v angličtině a ještě to byly na počítač. Takže tím pádem mě napadlo, že bych mohl si založit kanál, na kterém bych mohl dělat tady ty vedlejší věci. Že ty vážně jsem na YouTube nikdy moc neviděl prostě. A z toho jsem byl docela rozklamaný. Jako OK. Teď si možná jako myslíte, že tady měly úplný krávoviny, protože například Agrálus natáčí ty custom mapy, no tady jsou mapy z editoru map, ale on je zase jako netvoří. On si to jenom stáhne a hraje. Hraje to vždycky za svým bráchou. A já si myslím, že takhle by to mohlo být. A já se s vámi teďkon tady rozloučím a udělám to příště.